Vedle mě dneska sedí Libor Váka. Libore, já tě tady vítám. Děkuji za milý přivítání, Martine. Já o tobě vím, že jsi ve svých 26 letech koupil svůj první byt. Mm-hmm. Do 4 let jsi vlastnil už 50 bytů. A aktuálně, pokud můžu říct, tak je ti 34 let a máš portfolio víc než 130 bytů. A pro mě je to hrozně obdivuhodný, protože ačkoliv jsem makléř a působím na trhu víc než 10 let, tak neznám někoho, kdo by v takto mladém věku dosáhl takového portfolia bytů. Tak mě by vlastně zajímalo, kde to celé začalo a kde byl ten první impuls koupit první byt. Ten první impuls byl jako velmi jednoduchý, a to, že my ten život žijeme jenom jednou. A já měl v hlavě jasnou představu, jasný cíl, že vlastně nechci strávit do 50, 60 let v práci a bouchat prostě 8-10 hodin, ať v zaměstnání nebo jako podnikatel. A je potřeba si už uvědomit, že žijeme v 21. století, prostě v kapitalismu. Ty doby, které tady bývaly před 30, 40, 50 lety, už tady prostě dávno nejsou. A řekl bych, že je to jakýsi nový způsob života, kdy já se samozřejmě snažím to, co dělám, dělat korektně, dělat poctivě. A to byl ten důvod a to byl ten cíl, proč prostě jsem se vydal tady na tu cestu. Ty jsi měl předtím ale svoje podnikání, řekl bych úspěšný podnikání, pokud vím, tak jste měli 100 milionový obraty. Tohle tě nenaplňovalo? Martine, naplňovalo. Já jsem to dělal vlastně od svých 20 let, kdy jsem odešel z vysoké školy. A zažil jsem něco, co jsem si nikdy nedokázal představit. Zažil jsem obrovský pracovní nasazení, zažil jsem to, co znamená vydělávat zajímavý peníze, zažil jsem nějaký vliv, moc a to, že jsem prostě byl pánem té situace. Ale ono to má taky odvrácenou stránku, že jsem prostě zažil obrovský stresy, to, že jsem šel do práce v 5:30 ráno a přišel jsem v 8:30 večer a začneš balancovat. Dáváš to na misky váh a říkáš si, stojí to za to? Takže vlastně to byl ten impuls, kdy já jsem se rozhodl odejít z dobře namazaného stroje, což byla moje firma, potažmo naše rodinná firma. A odešel jsem, dá se říct, ze dne na den. Nikdo to nechápal. Všichni se divili. Nicméně já ve své jako hlavě měl jednoduchý scénář a věděl jsem, jak to chci, jak to má vypadat. A to bych řekl, že je vlastně jako asi i ten klíč k tomu úspěchu, ať chcete dělat to nebo to, tak jenom je potřeba si tu cestu nadefinovat a začít a říct si, jak to má vypadat, jaký by měl být cíl. A když jsi začínal, tak jaký byl tvůj cíl? Byl to koupit jeden byt, koupit 5 bytů, nebo být nejlepší investor v tvé lokalitě, nebo největší investor? To je jako velmi vtipná situace. Já jsem si řekl, že chci koupit 10-15 bytů, aby mi to dalo nějakou finanční jistotu. A vlastně pak chtěl jsem ten čas využít na to, že budu přemýšlet, co budu dělat. Já neměl zkušenosti, co být profesionálním investorem, takže jsem si tuhle cestu nedokázal ani naplánovat. Vlastně v roce 2013, když já jsem šel koupit první byt, tak jsem se všech ptal, jako je to dobrý, není to dobrý, mám do toho jít, a někdo mi řekl, má to smysl ekonomicky, funguje to, někdo mi řekl, hrozný, nájemníci, velká fluktuace nájemníků. Takže mě nezbylo nic jiného, než to zkusit. A vlastně ten zlom nastal v okamžiku, kdy já jsem si ten vnitřní cíl splnil, kdy jsem těch 10-15 bytů měl. Rok a půl jsem to provozoval a vlastně jako jsem si sedl k tomu Excelu, koukl jsem na ně a řekl jsem jako wow, tohle má obrovský smysl a tohle mi prostě chutná. Co se v tom Excelu tenkrát viděl? Kromě toho wow, co se pod tím wow skrývalo? Viděl jsem tam model, který dokážu zvětšit. Viděl jsem tam model, který funguje. Viděl jsem tam zajímavý čísla a to, že jsem si hlavně na to sáhl. Že to nebylo jedna paní povídala a strejda a teta a bratranec říkali to a to. Takže prostě bylo to jako skutečný sáhnutí si na čísla a vyzkoušení potenciálu prostě tohle záměru investovat do nemovitostí. A já ještě doplním, v roce 2013 investiční nemovitost v zásadě nikdo neznal jako slovo. Bylo to něco, co vlastně jako vůbec nebylo cool, nebyl v tom takovej boom.
ta ekonomika zažívala v roce 2013 a vlastně hypoteční krizi, bylo poměrně těžké si půjčit peníze, banky nechtěly půjčovat, takže to, že já jsem šel jako koupit investiční byt, znamenalo, že jsem se jako absolutně vymezil a vlastně jako si lidi ťukali na čelo, že odcházím z něčeho, co mi velmi dobře funguje, do něčeho, kde je obrovská nejistota. Mně pořád leží v hlavě otázka, ty jsi říkal, že jsi opustil podnikání, protože jsi zažíval hodně stresu. Ale když se podívám na to tvý portfolio víc než 130 bytů, tak mně přijde, že ten stres musí být stejný nebo ještě větší. Tak je to tak, nebo se pletu? Já ti ten stres, který jsem prožíval, ukážu v té firmě. My jsme byli celorepubliková firma, obchodně dodavatelská, montážní, která vlastně instalovala obnovitelné zdroje na rodinné domečky. Tepelný čerpadla, fotovoltaika. A takhle malá firma z malého města byla závislá na tom, že jsme odebírali napřímo od výrobců. Takže já jsem kupoval měníče ze Švýcarska, kupoval jsem panely z Ameriky, konstrukci jsme kupovali z Rakouska, z Číny nám dováželi kabeláže. A my jsme obešli vlastně jednu složku v tom řetězci a to byly ty velkoobchody z toho důvodu, aby jsme mohli pracovat s většíma maržema, respektive jsme mohli dělat levnější nákup. A my pro ty výrobce jsme byli jepice, mravenec, nic. I přesto, že jsme jim tam nechávali 90, 80, 100 milionů korun ročně, tak jsme pro ně byli absolutní nic. A my jsme tenkrát naráželi na jednu věc, že ty obnovitelné zdroje v České republice začaly prožívat boom. A nejen v České republice, ale obecně jako v Evropě a v Jižní Americe a v Americe. A vlastně se to celé sešlo, kdy byl naprostým standardem to, že my jsme měli zaplacenou zálohu 1 000 000 eur ve Švýcarsku a dostal jsem e-mail jednoho krásného odpoledne, že náš švýcarský výrobce spadl do insolvence. A ono je 24 let, nemáš s tím zkušenost. Sedí ti tam 50 lidí, máš vybraný zálohy v desítkách milionů korun od svých klientů, který máš zasmluvněný, máš tam dodavatelský pokuty, termíny a najednou se ti tohle stane. Čili veškerý cash máš utopený ve Švýcarsku, kde probíhá insolvence a vlastně jako nevíš co. A to jsou jako stresy, které jsem zažíval v těch 2-3 letech toho boomu. Dá se říct každý měsíc, a teď nechci říct, že nám každý měsíc výrobce spadl do insolvence, ale díky tomu, že ten trh byl tak přetlakovaný, tak se tam prostě jako děly věci z nenadání, nedalo se to plánovat. A tenkrát jako jsem zažíval něco, co už zažívat jako nikdy nechci. A ono to pramenilo hlavně z toho, že my jsme všechno vsadili na to, že jsme slušná, seriózní a korektní rodinná firma. A mysleli jsme to vážně. A vlastně jsme ty lidi, ty naše klienty nechtěli nechat ve štychu. Takže jsme byli nuceni udělat všechno pro to, aby to zdárně klaplo. Ono to zdárně klaplo, ale výsledkem prostě bylo to, že to bylo extrémně náročné. Takže já vlastně dneska, když porovnám to, že jdu koupit nemovitost, že ji musím to rekonstruovat, že tam vyberu nájemníka, to, že mi ten nájemník zavolá, že končí, anebo mi taky vlastně někdy nezavolá, tak je jako procházka růžovou zahradou a tak se jako tak v koutku potulně usmívám a říkám si, OK, jako nejde o život. Takže když ti spadne do insolvence nájemník, tak je to vlastně procházka růžovým sadem oproti tomu, když ti spadl tvůj dodavatel. Ale to je statistika, jo? To, že když ti tam spadne nájemník, který ti dluží 10-12 tisíc korun, tak je to sranda oproti 1 000 000 eur. Jak často se ti to stává, že máš neplatící nájemníky při tom tvým portfoliu? Je to v jednotkách ročně? Martine, já to ukážu vlastně na jednoduchý matematice. Řekněme, že je v provozu 100 nájemních bytů, který jsem ještě třeba před rokem měl, protože novou akvizici, nový nákup jsem dělal v roce 2021. Takže to číslo 100 bytů je něco, co mi generuje 2-3 neplatiče ročně. A u mě neplatič znamená to, že vlastně přijde měsíc, kdy má zaplatit a on nezaplatí. Tak je to neplatič. Není tam žádná kumulace peněz, který dluží a půl roku chodíme kolem horký kaše a ten dluh vlastně stoupá. Takže řekl bych, že těch neplatičů je málo. Na druhou stranu je potřeba říct to, že ty lidi je potřeba svým způsobem vychovat a nastavit tam správný pravidla. Čili oni ode mě mají jednoznačně podporu. To znamená, když se cokoliv děje, tak
jim říkám, nebojte se zvednout telefon, já vám hlavu neutrhnu, jsme tady prostě od toho, že já vám poskytuju byt a vy mi ho máte zaplatit. Takže pojďme ten problém vyřešit. Pro mě je to prostě práce, abych tyhle ty problémy řešil. A musím říct, že se mi to velmi osvědčilo. Že ty lidi to kvitujou a hlavně si myslím, jako, že zažívají poprvé situaci, že s nima někdo jedná je slušně jako s lidma. A není takovej, a není tam takový ten nepoměr, který tady kdysi byl, že prostě je majitel a majitel s těma lidma prostě voře. Já se to snažím dělat prostě 50-50, jako obchodní partneři. Takže neplatiči, to je něco, co já řeším téměř vůbec. Když půjdeme úplně na začátek, pokud já dobře vím, tak ty jsi začínal s tím, že jsi do toho podnikání nebo do toho realitního investování šlo s tím, že jsem měl na kontě 7 milionů korun? Měl jsem trochu víc, měl jsem řekněme do 10 milionů a s tím jsem do toho šel, ano. A co byl vlastně tvůj cíl? Jako vytyčil jsi, budu kupovat rezidenční nemovitosti nebo budu kupovat garáže nebo to budou komerční nemovitosti? Nebo vlastně, jak jsi na to přišel? Co máš za ty peníze kupovat? Já bych řekl, že vlastně člověk má několik základních potřeb. Najíst se, napít se, vyspat se a bydlet. A tuhle otázku jsem si vlastně položil, do čeho mám investovat, jestli do komerce, nebo do garáží, nebo do bytů. A tím jsem si i zároveň odpověděl. Já jsem si řekl, bude krize, stane se cokoliv, nepůjde to podle dobrýho scénáře, ale vždycky ty lidi budou muset někde bydlet. A proto já jsem vůbec tenkrát neuvažoval, ani dneska neuvažuji o tom, že bych ty peníze investoval do komerce, do průmyslu, do garáží. Mně je prostě blízký to těm lidem udělat slušný, pěkný bydlení a to mi dělá radost. Ty investuješ v Kadani, v Kraslicích a v blízkých lokalitách? Mm-hmm. Zkrátka v lokalitách, kde bydlíš? Říkám to správně? Vlastně, když jsem začínal, tak jsem šel jako cestou nejmenšího odporu. A to, že jsem začal investovat tam, kde jsem žil. Udělal jsem to z toho důvodu, že jsem tu lokalitu znal a hlavně, že jsem si to chtěl vyzkoušet, ty investiční byty, o kterých se tenkrát ještě vůbec nemluvilo. Takže ano, velkou část portfolia, asi 30-40% držím v Kadani, a což je Ústecký kraj. Zároveň ale 70% portfolia dneska mám v Karlovarském kraji. Vlastně Sokolovsko, Kraslicko, řekněme Karlovarsko. Což je od tebe pořád kousek, pokud se nepletu do hodiny autem? Ty kraslice mám nejdál, to je řádově asi hodinu 20, takže... Co si myslíš, Gilbert, o strategii kupovat nemovitosti v lokalitě, kterou neznám? Vlastně jenom proto, protože ten poměr nákup versus nájem tam vychází daleko líp, než třeba ve městě, kde já bydlím. Je to správný nebo ne? Martine, než vlastně budu tady nad tím přemýšlet, tak si musím položit otázku. Chci být efektivní, úspěšný investor, který kouká na výnosový procenta, na návratnost, na svoji bonitu, na to, že chci být zajímavý pro banku. A nebo zda chci prostě vzít své peníze nebo část peněz z banky, vložit je do nemovitosti a nějakým způsobem to pomalu ještě zhodnocovat. To jsou naprosto dvě odlišné cesty a na to je potřeba si na začátku odpovědět. Čili pokud chci být efektivní, úspěšný investor, já jsem přesvědčený o tom, že není jiná cesta, než jít do lokalit, kde to má dobrou matematiku. Takže to, že lokalitu neznáš, vůbec nevadí, protože myslíš si, že jsi schopen se to naučit jednoznačně, nebo pochopit. Tu lokalitu pochopíš velmi rychle. To by stačí strávit týden v té lokalitě, kdy si zajdeš za starostou na stavební úřad. Dáš si párek na benzínce, popovídáš si s lidma v ulicema. Tu lokalitu dokážeš dobře navnímat. No a není na obtíž, když máš tam kupovat nemovitosti, tak musíš zákonitě jezdit na prohlídky. Musíš tam být později, když už vlastníš nějaký portfolio, musíš se o ty byty nějakým způsobem starat. Není tohleto na obtíž, že bych třeba bydlel v Praze, ale vlastnil bych nemovitosti v Ostravě jenom proto, že mi to tam dobře investičně vycházelo? Pokud bych bydlel v Praze a jel si koupit garzunku do Ostravy, tak bych to samozřejmě neudělal. Pokud bych šel do nějaké lokality, zvažoval bych, jak je daleko, kolik času mi to zabere a oproti tomu se snažil postavit velikost toho portfolia. Do Ostravy už bych jezdil spravovat 5 bytů, ale jednu garzonku ne. Čili je to zase o nějaký investiční strategii, jak chci být velký, jak chci růst v čase, kolik mi půjčí banka, jaký má být můj pasivní příjem, co to vlastně má přinést za ovoce.
Jako jednoznačně, proč by prostě Pražák měl jít do Aše si koupit 1.1? To nedává smysl. Ten 5000 výnos, který ten byt měsíčně udělá, vlastně utavím v tom, že si sednu do auta, jedu tam, započítám prostě naftu, započítám svůj čas a eventuálně nějaký problém a jsem na nule. Jo. Tohle taky asi není úplně dobrá investice. Zmínili jsme financování a mě napadá při tomto množství nemovitostí. Mm-hmm. Nedostal ses někdy na tu hranici, že už ti banka nechtěla půjčit? Nebo to bylo právě naopak, že ten tvůj příjem, který plynul z nemovitostí, ti právě exponenciálně pomohl v tom, abys to portfolio rozšířil. A teď kam já mířím? Já mám pocit, že koupit 1 až 5 bytů je relativně dostupný pro každého, kdo se na tom trhu pohybuje, má o to zájem, chce investovat, ale možná někde od 5, 10 nebo 10 až 30 je to něco nedostupného, že lidi mají možná předsudky, že jim banka nepůjčí, že už je to jako příliš mnoho nemovitostí a nedokážou dohlídnout to, co by třeba mohli všechno nakoupit. Martin, dnes a denně řeším problém financování. Ne u mě, ale u svých klientů. Mně se to velmi dobře podařilo a naučil jsem se, jak ty nemovitosti z dlouhodobého hlediska profinancovat, abych nenarazil na ten limit. Ale máš pravdu v tom, že za mě největší a nejčastější chyba, která se dělá, je právě v tom investování, kdy lidi vlastně na začátku, kdy se rozhodnou pro svoji první nemovitost, anebo možná i pro pátou, vůbec neřeší, že by se podívali do té budoucnosti, kde chtějí být. To znamená, za 2 roky chci mít 10 bytů, za 3 roky chci mít třeba 40 bytů. A to je velmi důležitá věc, kterou já musím řešit v podstatě na samém začátku. Takže pokud za mnou přijde klient, který nemá ani jednu nemovitost, tak je to nejlepší, co se může stát. Protože my už před nákupem první nemovitosti nastavujeme, jak budeme financovat nemovitosti za rok, ale i za 5 let. A musíme se tohle scénáře držet, aby se mu nestalo, že za mnou přijde a řekne, Libore, mám 7 bytů, na většinu mám hypotéku, chci si půjčit na další a banka mi nechce půjčit, protože nemám daňový přiznání anebo neprojdu DTIčkem nebo DSTIčkem. Jo. Čili jednoznačně jedna z nejklíčovějších věcí. A poradí ti v tomhle tom i schopný finanční poradce? A já mám v obavu, že schopný finanční poradce asi úplně ne, protože tohle je obor, o kterém musíš rozhodovat ty. Ten finanční poradce je tam od toho, aby zprocesoval nějakou agendu, aby tě zprostředkoval otevření dveří do banky, ale on nemůže rozhodovat o tvém osudu a jak budeš úspěšný. Čili nevsadil bych všechny karty na finančního poradce, vsadil bych ty karty na to, že si to prostě musím sám všechno obejít, odmakat. A vím, je to blbý, je to černá práce, stojí to hodiny, stojí to pot, stojí to úsilí, ale to ovoce je sladký. Kde ses, Libore, to všechno, co teď umíš, kde ses to naučil? Vyčetl jsi to někde? Chodil jsi na semináře? Nebo to bylo prostě něco jsem uměl, když jsem koupil první byt, když jsem kupoval druhý, uměl jsem toho víc. Když jsem měl 20, tak už jsem měl ty zkušenosti a pořád si do toho přidával. Ty seš jeden z nejlepších realitních makléřů, který znám, notabene ještě pod skvělým brandem Keller Williams. A ty mi dáš jistě za pravdu, že tyhle věci se prostě naučíš praxí. Musíš si projít těma chybama. Já jsem čekal, že řekneš nějakou zkratku, jako, že těm divákům jako pomůžeme a řekneme tahle ta knížka, nebo tenhle ten kurz. Jo. Čili musíš si tím projít. V okamžiku, kdy to chceš všechno udělat na začátku správně, tak vlastně jako nemáš šanci, protože ty nevidíš, nebo ty nemáš tu křišťálovou kouli, která ti řekne, jak to bude vypadat za 2 roky, jaký budou limity v bankách, jestli budou 80% LTVčka na činžovní domy. Čili je potřeba oslovit jako někoho zkušenějšího, kterým si tím prošel. A jak jsem se to naučil? Já jsem se to naučil pokus omyl. Nic jiného. A samozřejmě to, že jsem tomu dal ten čas a byl jsem cílevědomý a šel jsem si prostě za tím a nestačila mi jako jednoduchá odpověď od finančního poradce, to nejde. Udělal jsi ve svém investování hodně chyb, kterých lituješ? Asi 1 654 000. A kdyby se neudělal, tak seš v tomhletom rychlejší nebo seš jednoznačně. Dál? Tak jsem dneska 3x větší. To bys zvládl jako fyzická Myslím osoba. Myslím si, že jo. S tím budgetem, co jsi měl a s tím, co jsi uměl. Jo. Já jsem vlastně, když jsem začínal,
tak jsem si vůbec nedokázal představit, že žijeme v České republice, kde je možný si půjčit peníze na nemovitost, aniž bych měl korunu a aniž bych měl dobrý daňový přiznání. To pro mě bylo jako obrovský překvapení, že jsou tady banky, seriózní instituce, kterým když přineseš tu nemovitost připravenou na stříbrném podnose, využiješ správný produkt, zaklepeš na správné dveře, tak nepotřebuješ bonitu ani cash. To, kdybych tenkrát věděl, tak si mě dneska představil s trochu jinýma číslama. To je jedna z kontroverzních věcí, kterou jsem slyšel od tebe. A další kontroverzní věc je, kterou jsem mi dneska ještě potvrdil, tak ty říkáš, že všechny nemovitosti, které jsi koupil, tak si koupil za takovou cenu, že bys je byl schopen obratem vždy prodat, nebo ve většině případů prodat, a tě nechytám za slovo, o 100% dráž. A tomuhle já jako realitní makléř vlastně nerozumím a věřím, že nejsem jedinej. A já bych chtěl nějak jako zjistit, jak to děláš, protože tohle je věc, která by mohla pomoct hodně lidem, kteří investují do nemovitostí. Tak jak děláš to, že kupuješ nemovitosti s tak velkým discountem? Martine, my jsme každý v jiný bublině a každý máme úplně jiný cíl. Ty potřebuješ obsloužit co nejlépe, co jako nejintenzivněji, co se týče služeb svého zákazníka, svého klienta. Já se prostě ráno probudím a potřebuju to číslo co nejvíc zhodnotit efektivně. Čili každý máme úplně jinou přemýšlecí rovinu. A dneska je pondělí a dneska, když půjdu koupit nemovitost, tak vím a řídím se podle toho, že pokud ji dnes koupím, tak ji do roka musím prodat o 100% dráž. A vůbec v tom nemám započítaný to, že ten trh mi roste. To je něco, co mi pomáhá. A bavíš se ve své lokalitě, nebo bys tohleto zvládl aplikovat třeba i v Praze, nebo v Brně, nebo ve větších městech, kde ta cena je samozřejmě pořizovací trošku jiná? Pokud do toho přijde lokalita, tak jednoznačně jsou dneska v České republice lokality, kde to nejde. A to je to, že se zase dostáváme o 10 minut nazpátek a bavíme se o lokalitě, o číslech. A to je věc, kterou já samozřejmě do toho musím zahrnout. Pozor, ale my se nebavíme o tom, že jdeme koupit vyloučenou lokalitu, kterou prostě nikdo nechce. My se bavíme o tom, že jdeme koupit seriózní záměr, ať je to jedna bytová jednotka, nebo ať je to činžovní dům. Ale to je věc, kterou já prostě potřebuju dodržet. Protože já vím, že pokud budu velmi tvrdý v těchto cílech, tak jich nepotřebuju hodně, těch nemovitostí. Mně jich stačí pár. Proto, to říkáš ty? Proto, aby ty si udělal výborný číslo, tak těch nemovitostích třeba musíš koupit 20, ale koupíš je výrazně méně efektivně. Mně stačí koupit 2. Jasně. A tu efektivitu mám větší. Co se stane? Jednoznačně jsem zajímavější pro banky. Okamžiku, kdy je nějaký průšvih, životní, profesní, jakýkoliv, tak tu nemovitost vezmu a prodám ji a vždycky na ní vydělám. Co se stane? Mám výbornou bonitu. Co se stane? V okamžiku, kdy potřebuji cash pro banku, tak šáhnu do svého portfolia a udělám takový jako takzvaný kanibalismus, že třeba z 10 bytů jeden nebo dva vezmu a prodám je na trhu za standardní tržní cenu a ten cash vezmu a přinesu ho do banky. Čili nákup pod cenou má velké množství synergií, který z tebe prostě udělá investora. Já se to snažím dneska říkat všem, že pokud někdo má utkvělou představu, že si otevře S-Reality, půjde a koupí nemovitost za tržní cenu, tak mám obavu, že se prostě z něho investor nestane. Na druhou stranu, tenhle ten nákup nebo to hledání levných nemovitostí po případě jako klientů, v tvým případě, že jo, kteří jsou ochotně prodat nemovitost levně, vyžaduje nějaký čas. A moje otázka je, jestli pak teda není efektivnější, když mám nějaký balík peněz, jestli není efektivnější rychle něco koupit, držet to a možná participovat na tom, že ten trh někam poroste a že mi nájemník v ideálním případě, jestli ještě platí dnes, bude splácet hypotéku. Není tohle to taky? Nebo je to jako jedna ze strategií? Pokud se člověk chce dostat do situace, že jde, koupí nemovitost z trhu za plus minus tržní cenu, vezme si na to financování, řekněme 70%, tak je na něho čeká jedna obrovská past. A to, že teď v roce 2021 mu to možná ekonomicky vychází. Čili já přijmu na čistým nájmu 7 000 korun a 5,5 tisíce korun odevzdám bance. Super, mám 1500 korun čistýho, udělám to 100krát a začne to dávat smysl. Problém je, že tohle 100krát neuděláš.
protože narazíš při pátém bytu na limity, který jsme tady probírali. Tam jsem si myslel, že u téhle strategie právě asi narazím. No. Jo. Takže ten limit je jako jasně daný. Ale v okamžiku, kdy ty se probudíš a řekneš si, já to potřebuji koupit dobře, abych tím, že to koupím dobře, splnil několik podmínek banky, moje výnosové procento, moje návratnost, tak si myslím, že to je právě ta jediná cesta k tomu se dobře proinvestovat a moc růst. Platí pořád to, že kupuješ většinou nemovitosti z veřejné inzerce, který se objevují na SR Realitách a na dalších server? Já tu cestu vlastně rozdělím na dva časové úseky. Já jsem koupil, řekněme, 45-50 bytů samostatně jednotlivě. Vždycky jsem měl přes SR Reality. Nikdy jsem nepoužíval jiný nákupní kanál. Od 50 bytů jsem se rozhodl, že bych chtěl kupovat větší činžovní domy. A tady musím říct, že ty SR Reality tam hrajou zhruba 50% váhu. Já vlastně od roku 20, od začátku roku, jsem hledal investiční nemovitost. A věděl jsem, že tomu musím jít naproti. To znamená, sedl jsem si do auta, objížděl jsem lokality, bavil jsem se s lidma, doporučoval, lidi mě doporučovali, dostával jsem tipy a já jsem s tím pracoval. Ale zároveň jsem pořád pracoval s SR Realitama. A po půl roce mi leželo na stole, řekněme, 10 nemovitostí, které mi dávaly smysl. 50% z nich bylo z SR Realit a 50% z nich bylo, nazvu to, z šedýho trhu. To znamená, to jsou nemovitosti, které se na SR Reality nedostanou, protože se obchodují neveřejně. Takže jako jednoznačně SR Reality výborný nástroj. I dnes kupuješ nemovitosti z SR Realit, nebo protože já už vím, že teď už seš trošku máš jinou strategii. Už nekupuješ jednotky, ale kupuješ větší domy, panelové domy. A tohle jsou teda nemovitosti, které nikdy nenajdeš na veřejných realitních portálech. Abychom to teda těm posluchačům a divákům vysvětlili ještě lépe, tak když mi tam leželo těch 10 nemovitostí, tak vlastně trvalo téměř 2 roky, než jsem jednu vybral a než jsem ji koupil. Takže 5 nemovitostí z SR Realit, 5 nemovitostí z šedýho trhu a i těch 5 nemovitostí z SR Realit, na který já jsem koukal a pracoval jsem s nima a pracuju, tak prostě dávalo smysl. Takže ano, i velký domy, bytovky, činžáky, paneláky jsou na SR Realitách. A není už pozdě na to koupit nemovitost za dobrou cenu? Nebo není špatný období? To je asi otázka, kterou ty i já dostáváme jako nejčastěji. Jestli prostě si lidi nemůžou říct, hele, tak Liborovi a ostatním se to povedlo proto, protože začali kdysi, no jo, ale teďka ceny vystřelily o desítky procent, někdy i o 50% za rok. Je stále vhodná doba na nákup nemovitostí? Co si o tom myslí člověk, který vlastní přes to bytu? Nikdy nebyla lepší doba. Jsem čeká, že řekneš. A dokážeš v roce 2013 mi říkali, že ty nemovitosti jsou drahý. V roce 2015 mi říkali, v roce 2020. A pojďme si jako říct, že nám to budou říkat i v roce 2022 a budou to říkat i v roce 2025, protože ty nemovitosti už nikdy levnější nebudou. Ty jsi před týdnem... Až budeš pro mě, Martine, říkat těm svým dětem, já jsem v roce 23 kupoval v Praze tuhle z toho nemovitost za 140 tisíc korun metr čtvereční, tak oni na tebe budou koukat jak z jara a říkat si, to není možný, tak levný. No, to... Já jsem kupoval, nebo když jsem začínal jako realitní makléř, tak si snad vzpomínám, tak jsem prodával byty ve Vršovicích, novostavby za asi 35 tisíc. A zdálo se mi to drahý. Jako jo. Teď jako vlastně hrozně lituju toho, že jsem tam všechno nekoupil, kdybych to věděl, jak ty ceny půjdou nahoru. Ty jsi před týdnem na Facebooku napsal, že se domníváš, že za 10 let budou ceny nemovitostí v Praze atakovat, no, průměrná cena nemovitostí, bude atakovat částku 200 tisíc korun, zase kontroverzní věc. Nicméně nikdo nevyjádřil nesouhlas, takže asi to tak bude. Martine, jestli to je kontroverzní věc, nebo nechť posoudí lidi, kteří nad tím budou přemýšlet. Já myslím, že je to jako reálná věc. A je tady celá řada důvodů, proč se tak stane. A není tady téměř žádný důvod, proč se tak nestane. A většinou lidi, kteří uspějou, tak to jsou lidi, kteří se umí podívat do budoucna a vsadí na to karty. A já myslím, že koupit v roce 21 je naprosto blbůvzdorná investice. I kdybych jí měl dneska jít a koupit se z trhu za tržní cenu, tak vím, že pravděpodobně za 10 let bude stát téměř dvojnásobek. Čili
Pokud k tomu přidáte ještě tu ambici a tu cílevědomost toho, že ji nechci koupit za tržní cenu, ale chci koupit pod tržní cenou a teď je to může být 20%, 30%, 40% a navíc proti vám pojede ten vlak, to znamená ta inflace nebo to zrychlování růstu ceny nemovitostí, ta obrovská poptávka a malá nabídka a řada dalších důvodů, tak z vás nemůže být splatný investor. A já těm lidem garantuju, že se prostě za 5, za 10 let proinvestují do velmi dobré situace, že ten pasivní příjem je bude živit, nebudou muset chodit do práce a budou sedět na poměrně velkém majetku, který jim bude dávat ohromnou jistotu. Libore, ty jsi na semináři před 2 lety na Jižní Moravě, který jsem pořádal, jsi zmínil, že je jedno, že je ti úplně jedno, jaký typ nemovitostí kupuješ. Jestli je to panel, cihla, jestli to má balkon, nemá, jestli je to v přízemí, nebo to má třeba umakartový jádro. A já vídám jako ze své pozice realitního makléře mnoho investorů, mladých lidí, kteří mají jasně specifikované požadavky toho, co chtějí koupit a jak by měl ten jejich investiční byt vypadat a nejsou ho schopni najít. A hledají a hledají a jsou na tom trhu rok, 2 roky a nic nenachází a pak zpětně litují toho, že třeba něco nekoupili. Proč je to vlastně jedno? Proč nemáš nějaký parametr toho, že kupuji jenom s balkonem, protože tyhle ty líp pronajmu, popřípadě líp prodám? A já doplním ještě jednu důležitou věc. Ono to potom roce a půl z těch lidí vyčpí a vzdají to. Což je ohromná škoda. A přitom jsou velmi malý krůček od toho něco pořídit. A sami to pak uznají. Zase jednoduchá odpověď. Co chci, aby mě živilo? Chci, aby mě živilo výnosový procento anebo hezky zrekonstruovaný jádro. Hezky zrekonstruovaný jádro nedělá výnos. Výnos dělá dobře koupená nemovitost s parametrama nižší kupní cena, vyšší nájemný a to, po čem je poptávka. A pokud ty lidi si dávají parametry, jak jsi říkal, 3+1, poslední patro, balkon. Vršovice. Tak, garáž. Jo. S otvíracíma dveřma a tak dále. Tak se stane jedna věc, že jim 90% věcí z toho trhu zmizí a odejde, aniž by se na ně podívali. A tam já úřaduju a tam oni neúřadujou a nekonkurujou mi. A konkurujou mi tam, kde se to všem líbí. Takže to jsou přesně ty nemovitosti, kde ty děláš ty dny otevřených dveří, kde se dělají ty aukce, kde ty nemovitosti prodáváš o 30% dráž, než si myslí ti majitelé. Jo. A to je to správně. Ty odvedeš skvělou službu, majitelům vyděláš spoustu peněz a někdo to koupí. Takže tam tě nikdy nepotkáš. Tam tě nikdy nepotkáš, jednoznačně. A možná i se jako půjdu podívat v rámci inspirace, ale já jsem investor a já přemýšlím přes čísla. A mně je úplně jedno, jestli ten byt mám v prvním patře nebo v pátém, jestli to je 1-1, anebo jestli to je 3+1. Já potřebuju matematiku. A do tohohle přemýšlení nepatří emoce. Já bych strašně rád kupoval jenom něco, co se mi jako nadmíru líbí a to, že to má střešní terasu, je to penthouse a má to 3 parkovací stání. Ale bohužel tohle většinou jako nedává smysl a je tam velká konkurence. A já se dneska, anebo pojďme si jako položit řečnickou otázku. Chceš se probudit s tím, že máš nakoupený jeden byt za 7 let, ale je jako nakrásno skvělý, má garáž, je velký, má terasu. A nebo si chceš probudit a říct si, mám v provozu 15 bytů a měsíčně mi to vydělává 80 000 a jako jsem happy. A toho jsme se možná nedotkli. Já vlastně se pořád bavím o bytech, o počtu bytů, ale vlastně ten důvod, proč ty to děláš, tak asi zazněl na začátku. A to je zřejmě nějaká svoboda mít možnost dělat to, co chci dělat a v jaký čas a vlastně mít pasivní příjem. Jsou to tyhle ty hlavní důvody, proč? Jednoznačně. Tenkrát ten hlavní motivač, ta motivační složka byl pasivní příjem. To znamená, chci dostávat peníze za něco, co pracuje za mě. A tenkrát jako nemovitosti byla jako nebo celkem jednoduchá volba, protože oni to umí. A zase, pokud jsem investor a pokud se chci dostat do týhle z té situace, a pozor, pokud si mít pasivní příjem, tak investor musím být. To jsou dvě věci, které spolu korelujou. Nemůžu chtít pasivní příjem a pak chodit prostě kupovat nemovitosti s růžovýma brýlema. Čili já tam musím být chladnej, vykalkulovaný, myslím tím v Excelu, investor, který má jednoznačně nastavený parametry, mantinely a který ví, co chce. A v okamžiku, kdy tohle dodržíš, tak tam ochutnáš to sladký ovoce a to je ten pasivní příjem.
A vzhledem k tomu, že to není úplně jednoduchý ho dosáhnout, tak spousta lidí neví, co to je. Pasivní příjem je to, že vlastně nemusíš jít dneska ani zítra do práce a vlastně ani příští měsíc a vlastně možná ani příští rok. Máš tady nějaký majetek v nemovitostech, který musíš obhospodařovat, spravovat. A teď je jenom otázka, jestli si na toho někoho najmeš profíka, který ti samozřejmě bude stát něco v nákladech a to výnosový procento ti sníží, ale dostaneš za to ten komfort toho, že můžeš na rok vodit surfovat prostě na Sri Lanku. A nebo jestli si to budeš spravovat sám, tím pádem to výnosový procento nebudeš ponižovat díky dodatečným nákladům, ale trošku tě to zbaví té svobody. Já jsem zastánce toho, že vlastně každý investor, který chce začít, by si měl projít tím to koupit, zrekonstruovat, nastavit, vybrat nájemníka, s nájemníkem se rozloučit a udělat to takhle několikrát dokola, aby si osahal, co to vlastně znamená a aby si pak vážil toho, co to přináší. Ty jsi tohleto všechno dělal až do nějakého počtu 120 nebo 100 bytů, kdy jsi to delegoval? Martine, já jsem vlastně v roce 2013 koupil svůj první byt a do roku 2020, někdy na jaře 2020, jsem to předal svýmu kolegovi a správci. Takže já jsem vlastně 6-7 let měl pod sebou 100 bytů, který jsem musel spravovat. Zároveň v těch 100 bytech byly dva paneláky, který jsem musel zrekonstruovat a dělal jsem prostě kompletní agendu. Bylo to jako jednoznačně full-time job. Já jsem si tím chtěl projít, abych, až budu tu spolupráci s mým kolegou nastavovat, tak ji nastavil správně. Protože já jsem se snažil předat dobře namazaný stroj. A ten dobře namazaný stroj dělá tu efektivitu. Dělá tu radost. Ten dobře namazaný stroj negeneruje ty starosti. Já přemýšlím, co dělá Libor Váka jinak. Jinak než ti, kteří už na tom trhu jsou a vlastní třeba do 5 nemovitostí a nemůžou se překlenout třeba přes nějakou tu hranici těch více bytů. Tak když jsem sledoval tvý rozhovory a několikrát jsme se potkali, známe se, tak pro mě to není o tom, že bys měl jako lepší startovací pozici nebo byl v lokalitě, kde jsou třeba levnější nemovitosti, nebo měl víc peněz. Pro mě je to o tom asi, že ty přemýšlíš jinak a děláš věci jinak. A už jsme tady podotkli to, že ty se snažíš kupovat nebo kupuješ nemovitosti, které jsi schopen obratem prodat za dvojnásobek nebo 100% víc. Další věc je, která mě zaujala, že ty, když jsi začal investovat, že jsi rozhodl, že to bude full-time job. Uh-huh. Většina lidí se pustí do investování po práci. Má nějaký vydělaný peníze, stále vydělává a řekne, koupím byt a věnuju tomu třeba hodinu týdně nebo dvě hodiny. A přijde mi, že když tomu člověk jako věnuje vlastně 8x5 nebo 40 hodin týdně, možná i víc, že asi jako fakt musí dosáhnout úplně jiných výsledků, než někdo, kdo to bere jako že je to zábava, že je to něco po práci. Jednoznačně s tebou souhlasím, máš pravdu, ale já, Martine, nevím, jestli je to správně nebo ne. Já si dokážu představit životní situace, kdy ty lidi nemůžou opustit zaměstnání a vlastně bych to možná ani nedoporučil a vrhnout se na investování. Třeba v tom nemají zkušenost. A vlastně vsadí všechno na jednu kartu. Ty jsi taky neměl. Pravda. Nicméně já měl za sebou nějaký kapitál, který jsem věděl, že po roce dvou bude mít určitý výkon. A dalo mi to tak trochu tu svobodu. Ale já když šáhnu do řad mých klientů, tak to jsou převážně lidi, kteří pracují. A co oni ode mě slyší je, hlavně nedávejte teď výpověď. Protože v okamžiku, kdy dáš výpověď a jdeš investovat, tak jsi ve stresu, jsi v tlaku, musíš uspět. Musíš živit rodiny, musíš vydělávat na hypotéky, musíš mít dobrý daňový přiznání, ale ty přijdeš o tu jistotu. A já myslím, že ta jistota tam nějaký období nebo nějakou dobu patří. To znamená, pokud bys mi dal zadání, chci do 3 let opustit práci, já řeknu v pořádku, pojďme využít ty 3 roky, kdy první, druhý rok by mohlo mělo vypadat takhle naše daňové přiznání, pojďme ho využít, doneseme ho do banky, nastrojíme tu krásnou nevěstu, ať ta banka potom sáhne, ať jsme pro ní zajímaví. A pak se, až něco koupíme, až si stoupneme na ty 2 nohy a trošku to zastabilizujeme, pojďme se bavit o tom, kdy má smysl z té práce odejít anebo to podnikání opustit. Ale asi bych to jako nedoporučoval teď si říct, jdu. Co děláš ještě jinak? Než já bych tě nazval jako, pro mě seš profesionální realitní investor. Nejseš velká instituce, seš fyzická osoba, která to, co dělá, dělá velice dobře. Mm-hmm. V čem seš jako ještě jiný oproti těm, který to dělají třeba průměrně, nebo kterým se třeba nedaří jako tobě?
Nebo nepodařilo to, co tobě? Já bych řekl, že mám Martine asi jako jakýsi dar od Boha a zároveň si myslím, že je to daný i výchovou. Kdy já prostě od 12-13 let pracoval u svýho taťky za 15 korun na hodinu. Jsem sekal trávu a vlastně jsem jako zjišťoval, co znamená vydělávat peníze. Můj taťka podnikal a nepamatuju si teda úplně momenty, kdyby mi řekl, tak synku, tohle je prostě podnikání, kapitalismus, takhle to chodí. Ale podvědomě jsem to cítil a viděl jsem to. Chci peníze, tak proto musím něco udělat. Chci svobodu, musím proto něco udělat. A zároveň se to asi jako snoubí s tím darem od toho Boha, že já se jako nebojím změn. A já se nebojím toho odejít z té jistoty do té nejistoty a limitovat se tím strachem. Já ten strach dokážu objektivně potlačit. Mě ten strach tenkrát říkal, ale ty odcházíš z firmy, která vydělává 10 milionů ročně. A chceš to opustit? A vlastně nevíš, jak ty peníze budeš vydělávat, co to bude generovat. A 10 milionů ročně je hodně peněz. Přesto jsem odešel. Přesto ta svoboda pro mě byla důležitější než ty prachy. A myslím si, že tenkrát jsem s tím strachem pracoval hodně. Byly dva momenty, a pak řeknu ještě i ten druhý. A ten strach jsem jako musel objektivně potlačit, kdy jsem si to musel spočítat, kdy jsem tu hlavu musel nastavit, vysvětlovat jí, proč chci, aby to udělala, aby se rozhodla, aby mě nestresovala. A snažil jsem se jí ukazovat to ovoce, toho pasivního příjmu a jak by ten život mohl vypadat potom. Takže jednoznačně souhlasím. Druhý moment, kdy jsem jako velmi výrazně procházel a musel pracovat se svým strachem, bylo to, že když jsem se rozhodl, že už nebudu kupovat jednotlivé bytové jednotky, ale půjdu a koupím svůj první panelák. To prostě byla extrémně, nebo mnohonásobně větší investice, než samozřejmě bytová jednotka. A já musím říct jednu věc a přiznat se, já když jsem se sedl do té banky a tam přede mnou ležela ta úvěrová smlouva na tu částku, na ty měsíční splátky, tak jsem to nepodepsal. Prostě jsem se podělal. A podělala se ta moje hlava, kdy ona řekla ne. Dala mi stopku. A já jsem řekl, já se všem omlouvám. Tohle nebylo v plánu. Dejte mi týden a já vám definitivně řeknu, jestli jo nebo ne. A týden jsem si vzal čas na to, pracoval s tou svojí hlavou, aby když bude podepisovat to velký číslo, ještě na nemovitost v neznámé lokalitě, tak aby mi řekla ano. Ona mi nakonec řekla ano a musím říct, že to byla naprosto falešná obava a strach. A zase jsem se tam jako prožil novou lekci, že ten strach jako máme většinou mnohonásobně větší a že se vlastně jako 9 strachů z 10 nestane. A za mě je nesmysl si jako házet klacky pod nohy v investování, ale v čemkoliv v tom životě, tím strachem. Já říkám, ten strach je dobrý. Ale proto, abych ten strach utlumil, tak si sednu k tomu Excelu, udělám si objektivní výpočet, jdu za někým, řeknu, podívej se, mám to správně. On řekne, hele, mě to dává smysl. Víc pro to udělat nemůžu a v ten okamžik prostě si myslím, že ten strach je jako adekvátně a správně potlačený. To jsem se chtěl zeptat, jestli máš někoho, s kým se radíš. Máš daňovýho poradce, máš účetního, máš právníka, máš nějakého kouče, který ti jako pomáhá v těchto věcech, který si ještě nezažil. A Excel ti sice ukazuje, že je to dobrý, ale vlastně máš z toho strach. Samozřejmě. Máš někoho, za kým můžeš přijít? Já už dneska přemýšlím v podstatně větších číslech, než jsem přemýšlel. A s tím výkonem a to, co mám za sebou, já bych se mohl pustit do 100 milionových projektů, ale v tuhle tu chvíli jako nemám nikoho, kdo by mi ukázal a řekl, jak se to dělá. A já vlastně jako balancuju, a jestli to mám udělat nebo nemám udělat. A čili odpovídám na tvou otázku. Jako nikoho takového nemám, neznám. Když někoho budeš vědět, já jsem s ním, já ho zaplatím zlatem. Ale většinou jako ty lidi to svý know-how jako sdílet nechtějí. A to je jako jeden z důvodů, proč já se o to snažím. Protože je to velká škoda, aby tato generace těch mileniálů a generace Z, který prostě nevyrostli v tom posraném komunismu, aby tu situaci využili a prostě žili jako hezký životy, který je baví. A teď ti nemyslím, že je to nějaká zhýřilost a kupování si placatých špičatých aut, ale ono, ten život je prožít i s pokorou. A navíc já cítím to, že vlastně jako nemůžu jenom brát, ale musím i dávat. Takže o to se snažím.
Co se týče jako týmu, který mám kolem sebe, tak samozřejmě mám tam účetní, mám tam daňaře, mám tam finančního poradce, ale to jsou jako většinou lidi, kteří zaplať pánbu velmi dobře dělají tu svoji práci, to znamená tu agendu. Na druhou stranu, tu největší přidanou hodnotu, kterou já musím udělat, tak samozřejmě musím zase odmakat já. A nemůžu ji alibisticky jako někomu dát a říct, udělej to prosím za mě. Oni tu hlavu mají nastavenou úplně jinak. To je ten důvod, proč já jako úplně třeba nemusím ty finanční poradce, byť vím, že tu práci dělají dobře a je tady v obrovské množství seriózních poradců. Ale on se mi nikdy nedokáže podívat do té mý hlavy, co ta hlava chce. A v okamžiku, jako kdy mu to tlumočí, tak ta zkušenost není přenositelná. To znamená, že ty nemáš svého finančního poradce? Ty chodíš přímo do banky, do konkrétní banky nebo do více bank? Svého finančního poradce mám, ale my tu spolupráci máme nastavenou tak, že je to člověk, který ví přesně, co chci, a já mu donesu nemovitost a řeknu, tak, tohle je ta nemovitost, zajdi tady do té banky a celou tu agendu s tou bankou udělej ty a dostaneš za to provizi a tak je to v pořádku. Na druhou stranu, když jdu do bank jiných, třeba než těch standardních, tak tam chodím bez finančních poradců a prostě normálně se jim s ředitelem a vyjednávám a jsem prostě jako pro ně tvrdý soupeř, který chce dostat to nejlepší, ale zároveň tam přináší jako něco atraktivního. Ale tam asi chodíš už v případě, kdy financuješ větší projekty, předpokládám. Souhlasím. Že tam asi nepřídeš jako běžný klient s jedním bytem, který asi se nedostane k řediteli. A v okamžiku, kdybych šel dneska s jedním bytem, určitě toho finančního poradce využiju. Ale jako zdůrazním a podtrhnu to, že ten finanční poradce nesmí převzít tu úlohu toho, že to musí všechno za mě vymyslet. To už prostě musí být vymyšlený. Ten je tam prostě od toho, aby udělal tu agendu. Ty jsi zmínil, že předáváš svoje zkušenosti, předáváš svoje know-how, vlastně konzultuješ. Co jsou nejčastější chyby tvých klientů? Nebo co se snažíš změnit? Když za tebou přijde člověk a řekne, chci vybudovat nějaký portfolio, mám nějaký cíl, teď nevím, jaký ten cíl je, na tom se asi domluváte společně, nebo on ti řekne, co bych chtěl ve svém životě, tak co bylo třeba to, co mu v tom bránilo, nebo co je to, jak ty ho dokážeš nasměrovat, jak mu dokážeš pomoct? Předpokládám, že mu asi nevytáhneš tady z kapci tři levný byty a řekneš něco z toho kup, ale že to jsou spíš nechci říct obecný rady, ale možná i změna toho myšlení. No, divil by ses, občas to tak i je, jo? Že za mnou přijdou a řekne, mně se líbí tato lokalita, my si spolu napočítáme, proč se mu líbí, kouknu se mu do hlavy, společně tu strategii postavíme a já řeknu, tak mám ještě pro tebe bonus, mně teď přišlo, že si můžu koupit tyhle tři investorský byty a já o ně nemám zájem, tak si je koup. I takovýhle věci se stávají a já samozřejmě těm klientům to rád přenechám a předám. Nejčastější chyby. Hlava. A co konkrétně? Nízký cíle. Co je nízký cíl? To bych řekl, že ty lidi jako úplně potápí. Co je jako nízký cíl? Hele, tak, jeden, dva byty vlastně? Tak vlastně jako já si sednu s tím člověkem, řeknu, tak jaký chceme pasivní příjem? Tak za dva roky 12 tisíc. A má 80-tisícový plat. To mně přijde jako silně neadekvátní. Takže tomu třeba já spatřuju ty nízký cíle. A nízký cíl je i ta snaha, kdy oni si myslí, ti mý klienti, velmi často, že ta cesta je mnohem jednodušší. Já jim ukazuju, že je to cesta, která nemá zkratku, jak jsi správně říkal, a že v té cestě musí být jako velmi odvážný. Nesmí se bát jít do terénu, nesmí se bát jít vyjednávat, nesmí se bát jít počítat ve vysokých číslech, nesmí se bát jít sednout do banky a vyjednávat v bance, ano, i na přepážce. Divil by se, kolik toho prostě vyjednáš na přepážce. Jenomže řekneš, já jsem ten a ten, kupuju tuhle nemovitost a takovýhle jsou mý požadavky. Prosím, udělejte mi nabídku a rád si s vámi plácnu. Čili jako celková odvaha ve všem. A ta druhá častá chyba, tu jsme tady jak už několikrát zmiňovali, je to financování, kdy oni prostě zafinancují první, druhou, třetí, možná čtvrtou nemovitost hypotékou a pak chtějí pro pátou, ale nemají bonitu, všechny nemovitosti jsou v zástavě, nevychází DTI, DSTI a najednou jako si řeknou, aha, tak mě to chutná, ale už nemůžu jako růst dál. Přirozeně, s jakou odpoví, já teda budu muset počkat rok, dva, tři, než něco našetřím, než budu mít lepší daňový přiznání a uteče jim strašně drahocený čas.
uteče jim třeba to 30% zdražení těch nemovitostí, to zhodnocení. Takže to je ale něco, co, Martin, jako nikde nevyčteš. To je potřeba si prostě zažít a potřeba si promluvit s člověkem zkušenějším, kterým tu cestu, to časový období už ušel. A řekl, hele, tady v tom financování se dělá takováhle chyba, ty udělat nesmíš, protože tě za 3 roky doběhne a tam ještě nevidíš, ale já už to vidím. Takže já velmi často s těma klientama řeším, co s tím aktuálním portfoliem, který vlastní. A někdy vlastně se rozhodneme, že to jdeme prodat, někdy se rozhodneme, že ho necháme, někdy se rozhodneme, že konsolidujeme zástavy. Jako není tam jednoduchá odpověď, takže hlava financování. Kolik musí mít, Libore, člověk peněz, aby mohl začít investovat? Je to o tom, že opravdu musíš mít tu akontaci těch 10 až 20%, což je docela při dnešních cenách nemovitostí dost, nebo se to dá vymyslet jinak? To je ta největší sranda toho kapitalismu, že si prostě dokážeme poradit. Chodí za mnou klienti, kteří mi řeknou, já mám 50-100 tisíc korun a uděláme jako relativně velký úspěch, že jsme schopni třeba za 2 roky udělat 40 tisícový pasivní příjem. To já teda jako považuji za obrovský úspěch. Jako s tak nízkou částkou. Ano. A když jim tohle řeknu, tak oni samozřejmě nechápou, nevěří, nicméně, jak si projdeme tu cestu, ty strategie, ten krůček po krůčku, tak to vidí, jakože to reálný je. Ty banky dneska samozřejmě nějakou spoluúčast chtějí, ale já neříkám svým lidem a klientům a obecně, jděte a vemte si hypotéku. Protože kdybych jim tohle řekl, tak jim samozřejmě ta spoluúčast, akontace, ty našetřený peníze chybí. Čili tam jiný typ financování, a teď neříkám, že si jdu půjčit k Vietnamcovi peníze do zeleniny, ale je to jako bankovní produkt, akorát se tam ty první investice se musí uchopit jinak. Na druhou stranu to není žádný tajemství, my se dneska bavíme s klientama, pokud nemáš peníze, pojďme seriózním způsobem sehnat, vůbec nemusí být vysoký nebo velký, a pojďme koupit nemovitost levně pod cenu a pojďme ji prodat. Uděláme to takhle 2x a 3x a ten cash dostaneme. Ale na druhou stranu to je potřeba se, aby vycházelo ze strany toho klienta nebo obecně z těch lidí, protože jsou lidi, kteří prostě nakupovat a prodávat nemovitosti nechtějí, nejsou obchodníci, nenajdou se v tom, úplně jednoduchý. Takže tam pak volíme jako jiný cesty, jiný způsoby, jiný strategie. Takže bych se vůbec nelimitoval tím, že nemám peníze. Samozřejmě potřebuji jako nějaký základní peníze, abych měl rezervu na 2-3 měsíce dopředu a když se cokoliv stane, abych se nevydal z nuly, ale rozhodně nepotřebuji mít jako vyšší 100 tisíce nebo miliony. No a když říkáš, že s takovou relativně nízkou částkou dokážeš pro klienta za 2 roky vymyslet pasivní příjem, jsi říkal 40 tisíc, tak co dokážeš s klientem, který má na účtu třeba 1 000 000 nebo 2 000 000 korun? Hodně. Hodně. Teď mi to připomíná jednoho mýho klienta, výborný kluk, mladý kluk. Přišel za mnou, už jsem viděl, že má obrovský tah na branku, nic není problém. A do jistý míry tak trošku jako blázen, ale v pozitivním slova smyslu udělám, není problém, zařídím. Když jsem řekl, do týdne si dáme vidět, ne, to udělám teď hned. Jo? Já mám rád takovýhle lidi, co nekecají, ale dělají. A on za mnou přišel s cílem, že má asi 1,5 milionu korun v keši a že si chce koupit 7 bytů a že chce, aby měl 20-30 tisíc pasivní příjem. Rok se s rokem sešel. A ten kluk má dneska 80 bytů. 80 bytů. Počkej, se mi nechce věřit. A nakoupil 3 nebo 4 činžovní domy. A dostal se někam, kam vůbec jako neplánoval. A bylo to zase... Díky tobě. A děkuji ti za to, nebo je naštvaný teďka? Martine, díky mně, ale já myslím, že především díky němu. Díky jeho hlavě. To je to, o čem jsme se bavili, to je ten mindset, to je to nastavení, že prostě chci uspět a jdu si za tím a neznám překážky, protože ta cesta byla bolavá a trnitá, kterou jsme šli. A přijde zajímavý kandidát na další rozhovor. Jo, tak si můžeme předat kontakty. A musím říct, že jsem to nečekal, že to dostane do takových čísel. Musím říct, že mě velmi pozitivně a příjemně překvapil. A pokud bychom, promiň, že tě skáčil řeči, ale šli k tomu pasivnímu příjmu, tak co teda znamená třeba plus minus portfolio 80 bytů? Jaký to znamená pasivní příjem? My jsme tam pracovali s velkou pákou, kterou jsme nadefinovali dopředu a věděli jsme o ní a šli jsme do toho a s tím rizikem jsme pracovali. Byl to poměrně jako investor a střelec, takže se toho nebál. Čili to zadlužení je třeba vyšší, než bych zvládl já.
A pokud dneska máš 80 bytový portfolio, tak je to prostě čistý pasivní příjem 150-200 tisíc. V jeho případě. To je hezký. Což je fajn. Mladý kluk si říkal? No, ani ne 30. Ani ne 30. Hezký. Když jsme načali ten výnos, tak s jakým výnosem ty pracuješ? Co je pro tebe minimální výnos, za který kupuješ nemovitost? Já všem lidem říkám, že pokud to nebude začínat jedničkou a nebude to mít dvě čísla, tak je to ekonomická sebevražda. To znamená, ten výnos by měl být vyšší než 10. Vysvětlím proč. Dneska je naprosto standardní jít a koupit nemovitost s výnosem 3, 4, 5, 6%. A já vám ukážu, co se stane. Nasimulujeme variantu, že pojedeme tady do Plzně, koupíme si tam 2.1 za 3 miliony korun. Ta 2.1 nám bude vydělávat 12-14 tisíc korun čistýho. A pokud to dám do kalkulačky, tak se budu pohybovat s výnosem někde kolem 5%. V okamžiku, kdy na to využiju financování, a většina lidí dneska v České republice potřebuje využít financování od bank na nákupy nemovitostí, tak mě z toho 5% výnosového procenta odkrojím poměrně velkou část, a to je splátka. Když tu splátku vyčíslíš do procent na ten výnos, tak je to většinou 2 až 2,5% odmáznej z výnosu. Ale já musím odmáznout taky daně, taky pojištění, taky nějaký fond oprav. A teď nemyslím to, co platím do SVJčka, ale to, že mi tam prostě praskne radiátor, nebo se rozbije záchod, anebo budu muset to udělat jádro. A řadu dalších jiných nákladů. A když to spočítáš, a já jsem to velmi pečlivě a důkladně počítal za těch 9 let, co to dělám, jsem v situaci, že šetřím, tak jsem dneska v nákladech na 4 až 5%. Takže jestliže bych pracoval ročně? Ročně. U každého bytu? Za celý portfolio. Takže pokud já bych pracoval s 5% výnosem a postavím oproti tomu náklady, který jsou ve výši taky 4 až 5%, tak jsem na nule. A to, že se ti tvoje portfolio v čase zhodnocuje, to by za to nestálo třeba? Ono to za to stojí, to je výborná... Ale jsme zase na začátku, že zase tě nezafinancují dál banky, ano, protože máš vlastně negativní cash flow. To je výborný, že ty nemovitosti rostou a já tomu jdu naproti. A je to vlastně jeden z důvodů, proč nemovitosti dělám. Ale já jsem teď a tady. A teď a tady mám ten trvalák do té banky. A teď a tady, oni to chtějí. Jo. Oni ho nechtějí až za rok, až mi něco vyroste. Jo. Takže jsou to dvě jako cesty, které jsou odlišné. A je potřeba s tím výnosovým procentem být zase mnohem cílevědomější. To znamená, já schvaluju dneska výnosový procento 10+. Z jednoho prostého důvodu. Protože 5%, ať chcete nebo nechcete, ať chceš nebo nechceš, okamžitě odmázneš v těch nákladech. A ono se to na začátku nezdá, ale v okamžiku, kdy to provozuješ rok, dva, tak se to nasčítá. Protože ty problémy na začátku nevidíš. A když ti zůstane z těch 10, 5, jak je to ten tvůj zisk? Reinvestu, utratím, uspořím, projím, cokoliv. Ale je to ta stabilita, je to ta svoboda zase. Pro mě jako není svoboda to, že chodím do práce, vezmu si hypotéku, čistý nájem, který mi přijde, vodem zdám vance a takhle to dělám 20 let, než mi zaplať pánbu, ta nemovitost padne do klína. To podle mě jako životní svoboda není, to bych řekl, že je jako nějaký závod. Takže jednoznačně 10 a vejš. A dosáhneš to i ve velkých městech? Zase zpátky na začátek. Mm-hmm. Praha, Brno, nebo tady si myslíš, že ne? Já vlastně jako nerad s klientama pracuji Praha, Brno z jednoho prostého důvodu, že pokud chceš uspět v těchto velkých městech, potřebuješ velký cash. To znamená, já někdy by dneska někdo hodil do vody do Prahy, tak vím, že potřebuji mít na účtě 50 milionů, abych uspěl. Abych si šáhl na levnou nemovitost, abych měl dobrý výnos a ten cash je tady strašně důležitý. Takže pro mě tyhle dvě města jsou v zásadě dneska investičně v rámci republiky mrtví a je to právě tady z toho důvodu. Můžeš na závěr říct třeba ještě nějaký další úspěch tvýho klienta, za co seš rád nebo na co seš pyšnej? Mm-hmm. Rezonují mi v hlavě dva klienti teď, jak se o nich bavíme. Toho prvního už jsem v rychlosti představil. A druhý klient, jednoho dne mi zazvoní telefon a na druhé straně slyším velmi slabý, nesebevědomý hlas 35 letý slečny, mladý dámy, která říká: Libore, já jsem 12 let v cestovní agentuře, jsem tu jako zaměstnanec, vydělávám si svých 20 000 korun a já už po těch 12 letech nemůžu.
já chci prostě lepší perspektivu. Tak jsme se sešli, ona prošla tím mým konzultingem, my spolu individuálně pracujeme dál a byla to holčina, která skutečně neměla obchodnický talent, neuměla vyjednávat, nebyla podnikatelka, neměla zkušenosti s bankem a všechno si vždycky kupovala za hotový. A dneska po téměř 2 letech spolupráce, ona se živí tím, že kupuje nemovitosti a prodává je a vydělá si tím asi 7x víc než tý cestovce. A pro mě je tohle jako asi úplně největší úspěch, protože musím se přiznat, že jsem na vteřinu zaváhal, jestli i ona to dokáže. Díky tomu, jak neměla žádný dar od Boha. Tady na to skills, na ty zkušenosti. A vlastně já jí vysvětloval věci, které jsou pro téměř všechny lidi jako samozřejmé. A tak jsem si říkal, jestli je dodrží, jestli je zvládne, jestli to tady hlava pochopí, jestli udělá ten zásadní mindset. A ona to udělala a splnila do posledního puntíku. A teď si jako jednu za čtvrt roku zavoláme, kdy potřebuje třeba něčím lehce poradit. A když jako si ji poslouchám, tak já se bavím s investorkou. My se bavíme jenom o výnosu. Což je krásný, že si vlastně dokázal změnit jako život nějakého člověka, nasměrovat ho tím správným směrem, o kterým třeba on už dlouhou dobu uvažoval, ale měl strach a nevěřil si. A to nejkrásnější na tom je, že to dělá s realitkama, že to dělá slušně, že to dělá s pokorou, tak jak ona byla vychovaná, jak narostla. A vůbec se prostě nebavím o žádných nekalých praktikách, ale prostě o tom, že jdu a koupím nemovitost a vlastně tam nemusím sedět 10-8 hodin a mít 4 týdny dovolený. Moje poslední otázka. Pracuje se ti líp s lidma, nebo je lepší výchozí pozice toho, kdo už má opravdu nějaký peníze v řádech 100 000 nebo milionů a má za sebou nějaký obchodní zkušenosti, třeba když třeba podniká sám, nebo pochází z reality, makléř? Já bych to nedefinoval tady těma zdrojema, já bych to definoval tím, jak ty lidi chtějí uspět a jak dokážou tu hlavu otevřít. Za mnou může přijít člověk, který má dost peněz, je zkušený v podnikání, chce uspět v těch nemovitostech a je to pro mě velmi těžká práce ho nastavit, nasměřovat, protože on už má v sobě zajetý nějaký koleje. Pak za mnou přijde člověk, který v zásadě má 200-300 000 na účtu, nemá v tom zkušenosti, vy jste dnes ta mladá dáma a ty výsledky jsou prostě okamžitý a hezký. Ale na druhou stranu může za mnou přijít i zkušený podnikatel, který těch výsledků dosáhne okamžitě. Takže mně se na to těžko odpovídá, nemůžu ty lidi hodit do jedné škatulky nebo do druhé, je to jako určitý mix a někdy je lepší čistý popsaný list papíru, někdy je prostě lepší zkušenost. Libore, děkuju. Já jsem spokojený, já mám odpovědi na všechny otázky, takže díky za příjemně strávený čas a ať se ti daří nadále. Martine, děkuju za pozvání, bylo to milý povídání.